Tak, ahoj lidi, je bez rapidu svého dnešního videa, takže dneska tady mám poměr, konkrétně rozdělování čísla v daném poměru. Vysvětlení vůbec, protože je to přání nějakého mýho fanouška nebo mojí faninky, takže děkuju za nápad do videa, tak se na to pustíme. Krátký, jednoduchý vysvětlovací video. Takže máme poměr dvou čísel. Třeba, já nevím, 2 ku 5 a částku 1400 korun českých. No a máme to rozdělit v tomto poměru. Teď ukážeme si, jak se to dělá. Takže, dělá se to tak, že se prvně, já to napíšu tady rozděl, abych nezapomněl, co chci udělat. Takže jako první sečteme členy oba dva členy toho poměru. Tedy 2 plus 5, 5 je 7. Nyní vezmeme to číslo, které rozdělujeme a vydělíme ho tím číslem, tím součtem. Jo, v našem případě číslem 7. 1400 děleno 7 je 200. No a nyní vezmeme tu dvoustovku a vynásobíme tím. Nejprve tento člen, tedy 2 krát 200 je 400. A teď tento člen, 200 krát 5 je 1000. Opíšu to v poměru toto, 400 ku 1000. No a toto je řešením, buď to poměr, nebo i dvě čísla. Základem je, že když rozdělu, tak dostanu 2, 3, 4, 5 čísel. Takže, takto se to dělá. Sečtou se nejprve oba dva členy toho poměru, tedy 2 plus 5 je 7. Pak číslo, které rozdělujeme, se vydělí tím součtem, tedy 1000 děleno 7 je 200. A pak se první člen toho poměru vynásobím tím podílem, tedy 2 krát 200 je 400. A pak se druhý člen vynásobí tím podílem 5 krát 200 je 1000. Tedy 2 krát 200 je 400, 5 krát 200 je 1000. No a máme rozděleno v daném poměru. Jo? Takže dáme si ještě jednu situaci, která může nastat. A to, že ten poměr bude složen z více členů. Poměr může, nemusí mít jenom dva členy, může jich mít i více. Tady máme třeba 2 ku 5 ku 3 poměr. To se říká postupný poměr. No a máme částku, kdyby to tak hezky vyšlo, tak tohle vyjde hezky. 1700 dáme 1800, to bude hezčí. 1800 korun a máme to rozdělit. Takže sečtou se všechny tři členy toho poměru, no, pro více členy poměru, to je úplně stejný, ale nesečtu všechny tři a všechny čtyři, všechny 163, to je úplně jedno. 2 plus 5 plus 3, to je jako 5 a 5 a to je dohromady 10. Nyní to číslo, které rozděluji, vydělím tou desítkou, tím podílem. 1800 děleno 10 je 180. A teď násobím. 180 krát 2 je 360. Ku 180 krát 5 to je 900. 180 krát 3 to je 540. Jak se můžu přesvědčit aspoň částečně o tom, že to mám správně? No, zpátky to sečtu. 360 plus 540 plus 900. Tak to je. 60 a 40 je 100. 100 a 900 je 1000. 1300 je 1300. A 1300 a 500 je 1800. Takže základní kontrolu mám to dobře. Samozřejmě mohlo by se myslet, třeba tento člen by byl o 60 větší než... Nebo jakoby, že bych si to číslo rozdělil špatně a ten součet by mi stále vyšel, ale je na to mnohem menší šance. Tak to si můžu udělat takovou zběžnou rychlou kontrolu. Zpátky sečtu ty čísla. Takže dáme si ještě dva příklady. Jeden na postupný a jeden na jednoduchý poměr. Takže máme poměr 4 ku 7 a částku 121 korun. A máme to rozdělit. 4 plus 7 je 11, 121 děleno těmito 11 je 11, to je 11 na druhou 121,
No 11x11 je 121 a teď 4x11 je 44, Q 7x11 je 77. Zběžná kontrola 70 a 11, teda 110 a 11 je 121. Nemám to dobře, výsledek je 44 ku 77. A další postupný poměr 2 ku 1 ku 4 a číslo 777 třeba, to je jedno. A opět rozdělit. Takže sečteme členy. 2 plus 1 plus 4, což je 3 a 4 a to je 7. Nyní 777 vydělíme 7, což je 111. A teď 111 krát 2 je 121. Teda, kecám, samozřejmě. 111 krát 2 je 222. Q, 1 krát 111 je 111. Q, 4 krát 111 je 444. Toto je správný výsledek. To je hodně skopce, to bych měli přepsat. 222 ku 111 ku 444. No, tak to se to dělá, když to sečtu. 22, 11 a 44, to je 33 a 44, to je 77. No a 200, 300 a 400, to je 340, to je 700. Výsledek je 777, sečteno, sedí. Takže takhle se to dělá. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, prosím o hodnocení, pokud ne, tak taky. Mějte se pěkně, mějte se hezky. Na viděnou, na shledanou a ahoj.